Čus lidi. Tak, já jsem ráda, že začíná nový den. Včerejšek byl tak hrozně hrozný. Jako vypadal docela v pohodě, pak jsem vypla kameru a... Nejhorší je, když je fakt jako blbej den a pokazí se nějaká jedna věc, tak se většinou pokazí jako hned i dalších 30 věcí, takže chápete. Žádná špatná zpráva nechodí nikdy sama. Ale dneska už bude lepší den, takže zase všechno OK. I když otázka je tady na červený, nikdy nestojím kromě dneška, takže jako ne, dělám si srandu, dneska bude v pohoda snad. Konečně pátek, na ten jsem se těšila docela. No takže my teď jdeme na výstavu Andyho Warhola a Salvadora Dalího. A ano, už je to tady asi 2 roky. Ale já si myslím, že to tady byl. Já jsem viděla Andyho, ale nevadí mi to vidět znovu. A jsem teda chtěla na Andyho Warhola a já jsem chtěla na Salvadora Dalího, tak jdeme na oboje. A tady ten dům se jmenuje Dům u Bílého jednorožce. Tak jsme tady teď na Dalím a dostali jsme krátké povídání tady o něm. Já jsem to tady četla od konce, takže jsem zjistila, že mě je to červený jídlo. Jakože jídlo červený barvy, takže třeba je jako si moc nedala se. A pizzu asi taky nejenom sírovou. Co je to za člověka? Tak my jsme tady teď u Warhola. Tady jsme dostali nějaké povídání. Je to tady moc pěkné, viď? Tady je nejdolivý matrov a za nejdolivý. Ještě tady má cetu. No, tak my jsme teď byli na té výstavě, bylo to moc pěkný, že jo? Chceš o tom něco říct? Chtěla jsem si koupit plátinku a měli zavřeno v tom obchodě, takže tam budu muset po třetí. Jo, já jsem taky chtěla takovou nálepku černobílou a tak jsem si musela koupit červenou žlutou. Ale ta není tak špatná, není to černobílá. Ani tak moc pěkný, jako by se líbila hodně. A oni, nevím, jestli jste tam byli, ale jak když jsem tam byla poprvé, tak ta výstava byla trošku jiná. Jakože, myslím si, že, no, i v jiný obrazy si myslím, že tam byly. A že třeba tam měli jako tu 3D, tu polívku a mohli se na ní sednout. A teď tam byl ten guestbook, se tam jmenuje se. Jo. No, nevím, co tam, kam se zapisujete, že se tam jo, byly. Jo, jo. Jo, no tak to jo. Když to bylo trošku jiný, tak to bylo. Takže se kde vám to přednesla i se změnama. A kam teď jdem? Já si teď chci koupit knížku, tak jestli ji budu mít v Luxoru, uvidíme. No. A pak asi najít to. Tak knížku neměli. Smutný. Tak to jsem si já našla. Ale bylo tam docela dost lidí, což je jako pozitivní, že bylo dost lidí v knihkupectví, takže jako pořád čteme, takže to je super, ne? Ne, to neznamená, že čteme, jenom že hodně lidí dostane na Vánoce knížku. Který pak přečte někdy v životě? Jo, jako ty? No, jako já. Vyšší trošku, aby tady 2 metry silnice a Sandra jde, abych bourala do těch věcí. Len z těch. Tak jsme dorazili domů, já teď tady vařím špagety. Budeme je mít s boloňskou omáčkou, což je úplně nejlepší omáčka, já mám hrozně ráda, se kde ji zase tak ráda nemá. Ale táta ji uvařil asi předevčírem a pak jsme se tady večer sešli, my dva, táta a já, tak jsme to tady takhle jedli, jako už bylo někdy 11, vzali jsme si jenom prostě lžíci a tak jsme to jedli. Ale boloňská je úplně nejlepší omáčka na světě. Takže na to se hrozně těším a jinak se tady koukám na Game of Thrones, protože to vaření je hrozně takový jako zdlouhavý, takže přitom musíte dělat ještě něco jiného, buď jako vlogovat, anebo jako koukat na další nějaký videa. Takže koukám na Game of Thrones, což je docela dobrý, jinak jsem koukala na DVTV, na nějaký rozhovory, taky kvalitní. Takže je 17:30. Já teď tady píšu nějakou přípravičku na video, který asi bude v pondělí. A bude to takový neobvyklý. Myslím si, že tohle video ani jako na podobný téma jsem úplně jako už dlouho neudělala. Takže to bude jako takový speciální vánoční video. Segra spí, takže tady musíme potichu. To je prostě ten středoškolský život, jako. Oni hrozně málo spějí a pak spějí celý víkend. Každopádně ještě dneska chci někam vyrazit. Ale jako, ne jako minulý týden, ale chci vyrazit hlavně kvůli točení videa. Takže asi myslím, že jestli vstane segra, tak pojede se mnou. A uvidíte to v zítřejším videu. Ale možná pojedeme až zítra, ale myslím si, že dneska. Takže
to uvidíte zítra. Každopádně já jdu teď za chvilku sestříhat tohle video, abyste ho viděli zase kolem tý 8. 9. jako vždycky. A jinak dneska byl takový kulturnější den, že jsem konečně byla zase po delší době na nějaký kulturní akci jiný než nějaký hudební akce a tak. Dlouho už jsem neviděla žádný obrazy a tak, takže to bylo hrozně příjemný. Já jsem chtěla jít na Warhola už hrozně dlouho, už asi, jako už to budou 2 roky klidně. Ale prostě všichni už tam byli, to je hrozně blbý, že tahle výstava je tam šíleně dlouho, takže jako už tam všichni na tom byli. A tak jsem jako ukecala ségru, ona chtěla vidět toho Dalího, takže to bylo dobrý. A musím říct, že jsme si to jako hodně užili, že to bylo hodně zajímavý, takže pokud někdy budete mít čas a bude se vám chtít, tak v Praze na Staromáku je tenhle se super věc. Já tuším, že už to většina z vás vidělo, ale bohužel jsem až letos, no. Ségra vstala, já mám sice rozstříhaný video, ale říkám si, ještě tam dám tohle, to je taky na část našeho dne. Tak jsem na sebe vzala mikinu a tady s Mickey Mousem z Amsterdamu. A takže ještě půjdem na večeři. No, já nevím jak vy, ale mě nejvíc zajímají večeře, takže většinou, když je na tom úvodní fotce na vlogu jídlo, tak to zapnu. To, já to říkám pořád, to je jenom jídlo. My jsme se najedli, co jsme měli? Teď jsme přes víc. Měli jsme, byli jsme v KFCčku, jasně. To hrozně sladký. Sandra si dala mirindu. Ale v jednom tekla jenom voda a v tom druhém jenom úplně čistá mirinda. Já mám taky sladký, ale nemám tolik, takže se mi říká, to nakombinuje. Už to pořádně nahoře a rovně. Musím říct, že nejen, že na mě tady z restaurace koukají, ale ještě mě bolí ruka. Já se vám chci omluvit, protože já už jsem 2 týdny nespala. A jednou jsem si chtěla vyspat a Sandra, tak jedeme v 11 pryč. Ne pryč. Ježiš, ne. Spoiler. Takže to uvidíte asi pozejtří teda, protože to pojedeme udělat zítra v tom případě. Zítra klidně, ale prostě potřebuji se vyspat. Já už jsem normálně, usla jsem, že jo, ve 4 a chtěla jsem spát celých 12 hodin. No takže, víte, kvůli komu nemáte zítra překvapení. A budete ho mít jindy. Ještě mi už taky bolí ruka. No každopádně tohle bylo všechno pro dnešní video. A uvidíme se asi zítra.